Ahoj, zdravím vás u mého nového gameplay na hru League of Legends. A dneska jsem se rozhodl hrát za Shenna a jdu s ním do džungle. Tak snad jim natrhnem zadky. No ale jen tak, takže koupíme tohle z toho. A poťáky, já jdem na to. Jdem na to. Takže jdem nejdřív na červený, to je jasný. Mečík si dáme. Mimochodem, 4 od nich mají skiny, takže to určitě budou nějaký skilly, takže čekám, že dostaneme. Protože každý, kdo má skin, tak je vždycky pro. Takže já to teď budu failit. No. Tak. Už si těším, až budu mít ultinku. Dlouho jsem za Shenna nehrál. Snad jsem to za něj nezapomněl, ale ten je OP, tak za toho to ani zapomenout nejde, prostě za toho je to jednoduchý. Tady je ten blondiák s teplým skinem. Jděte do něj, dejte mu. Nice. Yeah. A počkat, já nemám zapnutý zvuky. Tam tadada, a už je mám zaplý. OK, jdem sem. OK, baby. Kočičko. Pojď sem. Jo, promiň, já zapomněl. Ty jsi mi jednoho vyžrala? To si děláš srandu, ne? Dva jsi mi vyžrala? No, tak to nečekej žádný gengy. Ne, dělám si srandu, kočičko, tebe mám ze všech nejradši, Evelinko. Tak. Ale ten Shen teda vůbec nemá žádný damage. Ale vůbec jako. Mastím je tady strašně dlouho. Aha, já zapomněl, že na miniony to neplatí. A další fail, tady ho šli gangnou, ale fail like boss. No, tu by se mohl vysypat, ale radši nic nebudu zkoušet. Opět tam jde. Tak ta ho tam babysití so hard. Jo, já jen zabiju tyhle, počkej Pepo. Tyjo, já to nedám. Wow, já to nedám. Uf. Jdi mu tam Fčo, ty jsi mi ukradla tady dva miniony, tak to musím dohánět celou hru. Kolik má, tak tu asi nedáme, ale zkusíme jí zabít tu Kailinu jednu. Andělskou tvářičku. No tak nic, tak jdem back, koupíme boty, aby jsme aspoň trošku běhali rychlejš, aby nás nepálili nožky tady z té štiplavý trávy, nebo co to je. Tak, tady boty, pěkně s nějaký kůžičky. Radši nechtějte vědět z jaký. Ježiš, to je nějaký Němčoura, ona taky. Tak proto mi to stýlnuli, oni vědějí, že nemám rád Němce. Ne, nejsem rasista, jen nemám rád. Prostě. To je prostě jako když prostě nemáte rád nějaký běloch, když nemá rád jinýho bělocha, tak já nemám rád Němce, je to úplně to stejný. Ty tady mluvím, mluvím tady samý krávoviny. A mohl bych jít ganknout. Nidalku by sem tady mohl zabít. A možná i tu blondýnu tady dole. To je free kill. Nice baby. Nice. Tak si ho zap. Nebo je pro mě. OK, thanks. Thanks very much, girl. Where is she?
Oh, nice, baby. Yeah. Oh, yeah. Fucker. No, ale když jsme zabili tu blondýnu, tak bych byl mnohem radši. Ale OK, zabili jsme i tu kočičku jednu. Ty, ten Shen je tak pomalej. Na to, že je ninja, tak je pomalej jak hovno. Dělej, Shené, dělej, dělej, jsi velký kluk. Tady skoro nedáš ani nějaký vlky. A? Tak, co na něj koupíme? To ne. K čemu jsem to kupoval? No, na lampu jedině. Nic jiného mě nenapadá. Tak, jdeme. Trululululu. Dejte mu na zadek pořádně. Oh, nice. Výborně, kočko. Jo, oh. Tak, zabijem tady ty rapery. 4 rapery. Jeden je šmoula, 3 jsou nigi. To bylo trapný. Já vím. Tak, teďka bychom mohli jít na bot. Protože tam to pašujou, jak vidíte. Oh, nice, trashy, oh yeah, yeah. A tam je Kylie. Back. A jak já to teď gangnu? Oh. No, snad půjdu pod staret. A já tam vlítnu. No. Jo, kočko, buď tady u mě, buď blíž u mě. Nerozumím ti ani slovo. Nechte jí být! Ho, oh, vypadne to od té věže. Chuligáni. Už jsem jde trash. Tady je back, takže... Já jdu zase zabít tady ty vlky, který skoro nedám. Modrej, to by si už mohla vzít Fče, já ho nepotřebuju. Zatím se to vyvíjí hodně nice, hodně nice. Ještě levlíka bude mít ultínku. Běží ti tam Kylie. Já ji vidím a ty asi taky. Rychle. Musím zabít rychle ty rapery, dělej. No, kde je? Myslíte si, že tam je? Není. A kde je? Má tam ten pantík Vardu nebo nemá? Taky bych mu rád natřel tu jeho zlatou prdílku kovovou. Chci mi pomoct! Ach jo, a teď nemám town. Ani pomoc. Ach jo. To není možný. Ach bože. Co tam dole vyvádíte? Oh, nice. Matrix. Dělej, zabho. Ultinka, hurá! Super! Nice! Mohl bych sem začít gangovat. Vůbec teď neganguju, teď na to nějak peču. Kare, punt level 6. Level 6. To by si zkusil mi to vyžrat. Hm? Bysme si to pak vyřídili, kámo.
A to si počkáme. A těch 7 sekund. A hurá, máme lampu. Top is free kill a brr. I'm coming! I'm coming! Pozdě. Pojď do ní, pojď do ní! Já vím, že jsem nedá ultinu na treše, ale já myslím, že půjdou do té vejny. No nevadí, stává se. Halo, halo, nešahejte mi na moji holčinu. To by jinak s vámi dopadlo hodně špatně. Au, nech mě, já ti nic neudělal, prosím, do obličeje, ne. Já jdu back, ohlídej to tady nějak, čičino. Já ti věřím. Tak, varu si dáme na jedničku. No a nemá žádný prašule. To je trochu blbý, ne? Gogdir das on! OK. Přesně vím, co myslíš a jak se cítíš. A ty musíš vysypat tu blondýnu, ne? Ty zrsko jedna. Je yeah, fuck. No to říkám. Ou, ale trefila ti do vězení, tak to se můžeš stydět. No to je free kill. Jdem tam rychle. Bacha na tu lítací paní. Ta je docela nebezpečná. Prosím, já tu není. Je tu. O, docela jí ale nakládáme. Je Darius rules. Ne. Fail taunt. Umřel. Wow, to je damage. O, Dariusy. Co jako tady mám dělat? Nevím, nerozumím jejich řeči. Tak, co vyrábějí dole? Nic zajímavého se tam neděje, nikde jinde. 10-2. Super! Oh yeah! Oni má AP. Hybrid? Damage. Ježiš, ty to mají přesně mezi. Takže koupím... tohle co. B04 und nur Boots ich Habrabadon. Treši, nechci ti nic říkat, ale myslím si, že tyhle ty neubráníš. Proč si nepřitáh? Aha, tam jsou 4 dokonce. Tak to padej. Padej, treši. To by nedal ani tvůj brácha Hekarim. Za to se nemusíš stydět vůbec. Tak stýlili jsme jednoho miniona. Tak. Kdybych chtěl někdo ultinu, tak řvěte. Evčo, potřebuješ help? Co děláš? Ne, utíkej, Evčo. Utíkej, zabijuj. Seru na to! Ale jo, dobře, dali jste jeden kill. Ježiš, co to bylo? OK, nevadí. Proč jsem tam šel? Proč jsem umřel? Umřel už ten blondiák. Aha, jednou umřel. Dobře mu tak.
Hajzlíkovi. Blondýna jedna. O, tady je červený, tak si pro něj jdem po dlouhý době. Tak, ale dávali jsme jim pěkný damage. Pěkný. Teď nevím, jestli ho mám stavit na damage, ale... nejspíš nebudu, protože nemám... Ward, please. Když ještě máš. Protože nemám runy na damage ani masteries a... to bych byl ještě větší lovka, než jsem teď. Tak, co se tu bude dít, lítací paní a Leonidas, udělají ti něco? Mají tu vardu nebo nemají? Pomoc? Tak ho přetáhni, přetáhni ho. Nevím, jestli tu má vardu. Co je? A jsou tu tři, je tu sněha blondýna. Leonidas, blondýna, lítací paní. Boty, stop. Já. Yeah. Viděl mě, viděl mě. Tak jdem na tuhle, no. Promiň, do tam si jsem se netrefil. Steel, oh yeah! Ha ha ha. Ha ha. Tak, zabijeme golemy. Ty jsou easy. Za pár sekund jsou mrtví. Co ty tady děláš, blondýnko? Evča to dává. Yes. No, jak to, že jsi ji nezabila? Tak. Jako první vždycky kupuju tohle, tak to koupím i teďka. Protože ho jedu na tanka a tohle je docela tanky item. A oh, to jsem mohl dát ultinu jen tak, aby jsem měl asist navíc. Super 4-1, 5-1, 3-0. Tak to je výhra. Kolik má blondýna? 1-1 pořád. Tak, půjdem pod tarat kotě. Já bych ti dal ulti, děvče. Tak nic no, tak ne no, tak tam nepůjde, mě to nevadí. Co teď? Tak tím to tady vystýlujem. Ona mi to tam taky stýluje. Takže jsme si vlastně kvit. Hala, lítací paní, to bolí. Ubrala si mi asi 100 životů. Nedošáhnu tam. Vadle. Je to 3-3, ale oni si myslí... 4-4. Jdeme. Jo. Motherfucker. Nice. Oh. To byl damage od všech. Yeah. Motherfucker. Bacha Evčo. O tebe bych nerad přišel. Ty jsi už jednou umřela. Ach jo. Pantheon, neskákej na mě. Jsem se nemusel flashovat, ale OK. A zachráníme tě!
Nice. No problem. Tak, teďka koupíme krystál. Tak, jdem na to. Dun. Vypadni od toho, ty vole, blondýno. Vypadni od toho, už tam jdu. Aha, je tam jiný dalí, tak to s váma nic neudělám, holky. Tak tady aspoň stylnu farmu, no. Ty vole! Ty vole! Ani jednoho ze dvou. To je super. Ten ví, že už tam chce mít, ale nemá manu. Ohohoho, vedle fail. Tak to byl fail, hodně strašně velký. Ježiš Majra. Ty už štěpy jsou hodně... A vy tady fajtíte, asi toho nevším, promiňte. A... Já... Nechte jí. A... Pomoc! Pomoc! Fuck. Teď začínáme dostávat. Já vím, já jsem se mohl přitáhnout na tu tvoji lampu, ale já jsem zapomněl, jak se to dělá. Dřív jsem to zkoušel, vždycky jsem na to nějak kliknul a nic se neudělalo. A někdy jo, a někdy ne. Takže, já nevím. Asi to bylo nějaký rozbitý. No nic. Ty už mají 8 kilů jo, dokonce. Ale hele, Panteone. Ty zlatá asko. Ty jo, měli bysme začít creepit, protože máme 60 minionů. O, dík za to jednoho malýho, to jsi mi fakt potěšila strašně moc, baby. Za to, že jsem tě zachránil, tak bys mi měla nechat toho velkýho, ne? 30 sekund ultína! Tak, what's now? O, červenej zase po dlouhý době. Já tam když tak skočím ultinou. O mě se nebojte. Ty vole, dělej zapto už. No hora, vole. Ty já mám damage jak... Vole, ještě menší jak Soraka a Sonia všichni. No a pro jistotu na tebe dám multinku. Hojo! Oh yeah. To je hajzl, ten je vychcanej. Ten je vychcanej. Kam si jako myslíš, že běží ten uchýl? Aha, tak tudy neběžel. What the fuck? What the fuck are they doing here? Sakra, ty, oni nás začínají normálně dávat. Tak to není dobrý. Hej, bonďáku, hej! Hej! Nech mě! Au, promiň, já ti nechtěl nic udělat, já ti neublížil. Tam jsou ale dva. Už na to máme? Je, už na to máme. Tak. Si to jdem koupit, ne? Hmm.
tak, dneska zase byla škola, byla tam strašná nuda. Ty prázky byly fakt super. Chtělo by to víc prázek. Teď to zas bude samý učení. No. Tak jdem na ní, jdem na ní, jdem na... Bacha, to je blondětý duo, bacha na ně. No, ještě pantík se žlutou helmou, tak to je triple blondětý. Triple blondětý gang. Jo, gang. Tak bacha na ně. No, ty se tady pořád maskuješ, ty jak nějaký chameleone. To... Už z nich mám docela respekt. I když bych mít neměl. Tak, na jeden hit, nice. Tohle si vezmu. Neže mi to zas ukradneš, Vejno. Tak, je hodná čičinka. Ty počkejte, za chvíli má ultinu za 20 sekund. Rychle, rychle. Tak, můžu vám helpnout už. I am here. Jasně, draka. Drak nebo teamfight a pit free killu. No, ro, bro, masio. Zachráním tě. Pomoc. Ne. Dio, zapte toho nigu. Zapte ho. Ne, nedávej mu kvadra. Oh fuck, ne, penta, ne. Penta, ne. Fuck that bullshit. Musíme jít do něj. Kdo mi dá taký damage? Právě on. Koupíme tohle, ale počkáme si na opasek. Co bych ji napsal německy, něco málo umím, ale líp mi jde teda fakt angličtina. Tak, ten teamfight já nedopad zrovna nejlíp. Jako, bylo to 4 za 4, jo? Ale my máme navíc. To nebylo podle našich kvalit, nevím, co se to s náma vůbec stalo. Asi jsme udělali chybu, jak jsem tam já a Darius nalítli takhle jen my dva. A dostali jsme úplně brutální damage. A pak tam byly jen ty tři nigy, ty lensty. A ty to tam asi nedávají. Hele, tady máš dušičky. Trešíku, tady máš dušičky. Teď jsem na ně úplně naštvaný. Takže teď je zabijem, Vedle obě dvě. Kolik máš dušiček? Jen 69. No a pozdě štít. Trochu hodně pozdě. Tyško. Au, proč zas já? Teď mám půlku a... Teď mě to málem zas trefilo. To není možný. Ty vole, co děláš, ty vole? Já si jdu pro opasek, aby mi nepadaly gatě. Dělej. Tak. O, ten nám sekne. Tady vypadá jinak, než ten ležel. Tak to si určitě budu stěžovat.
Já chci tenhle ten... tenhle ten s tou pěstí. Nebo aspoň tak vypadá, nevím co to je. Oh yeah! Co to je za damage? Oni dělají draka. Free grip. Takže grip je asi německý drak? Nebo ne? Já nevím, já ne... Au! Auto bolí! To bolí, to bolí! O, pojď sem kotě, Kam jdeš, hele? Počkej na mě! Wow! Pojď sem! Jaj, ty se hned musí vždycky... Jojojojoj! No ne! Fej. Tak, jdi dál, bejku! Jdi dál! What the fuck? Jak to, že dal ultinu, když se mi tauntnul? Ale nice guys! I am so happy! Mrtvej, oh yeah. Tak, máme tohle. Ten má pět dva, ten, jo, on si dal vlastně kvadra. A já úplně zapomněl, to je úplně bezvýznamný kvadra. To se ani nepočítá. A co já mám 1.3.17? To je skore. No, je lepší, když jungler má spíš asisty než killy. Ale já mám radši killy než asisty. No, ale je vidět, že když mají killy oni, tak to dáváme. Ale chci si dát aspoň dva killy, abych měl 3 killy a 3... DT. Tak, tady je lítací paní, co má křídla a ani s nima nemává. Ihr habt sie also drauf. Je menší než 3. Ne, já vím, že to je srdíčko. Máme na to? Nemáme. A co teď? Ne. Takže máme 200 armor. 114 magic resist. OK, to jde. Ale chtělo by to lepší výbavu. A nejen tady tuhle košilku a nějaký opasek, který ani doopravdy na sobě nemám. Tady mu nadběhnem. Tak ne. To asi pěkně vychutnáme toho nigu. Ne. Asi. Chtěl jsem to stýlnout. OK, nevadí. Pro tebe všechno, kočičko moje zrzavá. Ježiš, ty jsi lama. Dobře, ty se s tomu vyhla. Teď jim zničíme tuhle ten barák. Nějaký rodinný domek pro miniony, nebo co to je? Já ten pští dám vždycky tak pozdě. Mám ulti, mám ultinu. Jdi tam. A co to jako bylo? Na ní, Hayamada! To je trapný. Ty škoda, už tam letěl ten můj ostrej nůž. Wow, na ně! Prvnický. Hoja! A penta. Nechte mě. Ježíš. No, a jsem mrtvej zase. Zase mrtvej. Jak si mohl dát ten dement triple kill?
Are you kidding me? Really? A jak to, že jsme ještě neudělali barona? Na to jsem nepomyslel. Jaj. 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 Oh, nice. Zabil ho. Dobře, ty. O, ty se mi vůbec neukazují, ty trapáku jeden. Tak, máme ohnivý pláštík. To je úplně super. Oh nice, teď vypadáme jako Iron Man, když hoří. Mohli by udělat Iron Man skina na toho, na Shena. Vypadalo by to hustě. Hele! To je Niga. Ty ve, co si myslíš, ty jeden špekoune, vole. Ty špekatý dávají, špekatý miniony dávají do těch vozíků a vychrtlí dávají dopředu. A už mě to přestává bavit, takže už bychom to mohli ukončit. Jsme na tom podstatně líp než oni. O 11 kilů víc a už jim můžem běhat na dvorečku a oni nám ne. Hele, hele, tady je Kylie možná. Tak není. Tak, smite Siri. No, mě tady nechte, jasný. Ty, já nemám energii. Jak to, že mám assist? No, to neřeším, hlavně, že jí má. Tady bylo za smrdinošku. Ježiš. Ježiš, Majra. Ach, bože. Trolíme to. Ne, jo, netrolíme, jo. Jo, jeď, kotě, jeď, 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 jeď. Aha, jak si ho vychutnává, ne? Nice, výborně. Ten umře. Jo, jdem na toho. Jdem na pana Nashora. Ale říká si baron. Takže to je pěkný trapák. Teď mu natáhnem kulky pořádně. Tady má jednu a tady má druhou z druhé strany. Když tohle jsou kule, tohle dvě, tak on je co? No, ale vypadá to tak. Ty ve, proč jdeš do mě? Ty, já zapomněl, že má smite, to je jedno. To nikdo neviděl. Ale málem nám to stealnula ta blondýna. To by som se pěkně... Ach jo! Zase? Já jsem magnet. Nechte mě, ať se vyhýluju. Prosím, nechte mě, ať se vyhýluju. Ty vo, jak mi mohla trefit, kurva už. Ty, to mám fakt věci, no. Ty, na to, že hrám 40 minut. Ty, to je fakt lovský. Jaj, kde je trash? Jo, tady, aha, sorry kámo, já tě neviděl. To je trapka. Jo, to je good idea.
Tak tu zapte, nice. Teď jsem se přitáhl, ani nevím jak. Rychle. Ach jo, nemám energii, takže nic nenadělám. Aspoň jednoho máme. Máme ho, tak ne. Děláte si už srandu, proč to pořád házej do mě jenom. No, ty ve, fakt dík minion. Tady pojďte do blondýny, do blondýny, do blondýny. Co to je? LOL, tak to bylo epic. Hoho, nice. Výtečně kluci a holky, nice Evelinko, oh yeah. Ahoj, jsem tu ještě jednou, omlouvám se, že jsem vás na konci zapomněl pozdravit. Zkoušel jsem udělat to video vtipnější a nakonec jsem vůbec zapomněl na konci pozdravit. No to je jedno, příště už se to nestane. A určitě se nezapomeňte podívat na tento skvělý web lolko.net. Najdete tady plno informací, jak mé videa, bude tam i fórum, všelijaké novinky z PB, všelijaké návody, možnosti, najdete tam i top 10 replaye, které jsou ještě ve vývoji, a mapu hráčů, kde se můžete jen tak zaregistrovat a můžete se kouknout, kdo třeba bydlí zrovna u vás nebo blízko vás. No, tak to je asi všechno. Tak uvidíme se příště, zatím se mějte, čau.